Čiru, já jsem z SKT, další video a tentokrát je to zase z Hearthstoneu po dlouhé době, protože možná bych chtěl taky zkusit rozjet nějaký takový Hearthstone, kde zas nebudu tady, že tady nebudu žádný střih asi, jenom občas, pokud to třeba bude o tu sérii už nějaký větší zájem. A teď už tady vidíte deck, já ještě zatím schovám. To jsem chtěl říct, nechci točit nějaký prostě tradiční decky, jakože, nebo tradiční, prostě nějaký deky, který si třeba ne najdu, ale prostě od těch třeba ty, co hrajou prostě takový ty nejznámější hráči, jako je třeba Trump a td. Ale chtěl bych hrát nějak klidně nějaký takový třeba jak hrou oni, jako třeba Handlock, Druid, jakýkoliv, ale ve tribunu ve své formě. A dneska si hrajeme takový speciální deck, který vypadá takhle. Hned k němu něco řeknu, já vám hodím sem a já se rovnou hodím do hry a zatím jenom něco řeknu. Teď to je můj Facebook, sorry, ještě rychle vypnu. Tak, jsem teď rank 8. Před tuhle sezónu jsem se na to vysral, nevím proč tam mám Fizantra, to nikdo nechce. Tak. Minulou sezónu jsem byl v top 200, což není špatný, ale proto v podstatě ani nechci točit ty balíčky, který bych třeba děkují ty, jak hraje Trump, Amas, tady ty nejlepší hráči. A protože přece si myslím, že mají, jsou trochu lepší než já. Nejsou, ale a to je jedno. Kdo třeba neví nic moc o Hearthstoneu, tak prostě máte hrdinu, máte stůl, máte nepřítele a vaším úkolem je zabít nepřítele. A kdo ví něco má o Hearthstoneu aspoň, tak ví, že, jo, že jsou různý typy decků, jako je třeba jak jsem říká. Prostě nějaký agresivní balíček, že se prostě co nejrychleji snažíte zabít nepřítele, nebo nějak, jako proti čemu třeba teď já hraju určitě, no jako to říkám, nebo například nějaký balíček s kombem, že prostě v podstatě se snažíte udržet prázdný stůl a pak najednou BOOM a zabijete nepřítele Snakea. Okay. Další ještě takový asi ty balíčku bych řekl, že by mohl být vlastně kontrol, že vlastně jenom kontrolujete board a pak nějakýma synovýma jmenovýma zabijete nepřítele. A tenhle balíček je speciální v tom, že ani jedno z tohle to není. Jak vidíte tady vpravo, tak backstep, to je ST na clear, prostě tady ten balíček v podstatě o tom vylízat nepřítele. Takže to zní docela divně, ale vlastně když on má 0 karet, tak se bere damage za každý líznutí karty a vlastně takhle můžete nepřítele zabít a o tomhle ten balík přesně. Zatím mi tady nepřišla ani jedna karta, no v podstatě jen Deathlord, ale jinak potřebuji Murloc a Gang Up, to je hlavně to, co potřebuji. I když proti tomu Fazehunter, toto vypadá spíš na nějakou midrange, ale proti Fazehunterovi je už lepší asi, pardon, si nějak nechat toho healbota nějak nastakovat. Aha, tak to bude nějaký ten mid face, nebo nevím, co to je, možná. Já to vidím jednoduše. Conceit? Insta conceit? Potřebuji už toho Murloca nebo Gank Up. Murloc podle mě bude stačit. Murloc bude stačit. Protože prostě výhody na tom je, že vlastně vy mu jakoby berete karty a když on má více jak 10, tak si ta karta spálí a to se hraje proti jakoby tím kontrolním balíčkům, ale proti agresivnímu spíš na to, že prostě nějak počkáte a pak ho prostě zabijete tím, že ho vlastně vylížete. A to je freezinga, to nemůže být nic jiného než freezinga. These players. Neodehrát deadlift,
Když možná se... Ne, nebudu. Radši bych si to nechal na tu dvojzbraň, tak teď zahraje co? Druhou. Něco slabýho. Ok, to je v pohodě. To vem, to sežeru backstepem. Stepem. Ano, hodím healbota, ťuknu zbraň a jdeme face. Tak. Horší by bylo, kdyby mu spadl třeba Hymena, který tam podle mě hraje, protože hrál ve spinry. A to by bylo možná lose už pro nás. Dobrý, že mám tady shadow step na dalšího bota, takže... On, že by nás nějak zabil, to zas... No fuck. Ne, něco špatného. Jenom něco špatného. What the fuck? Tohle fakt nemůžu zahrát. Teď to je hodně těžký. Asi takhle. Takhle. Shadow step na tohle. A ještě se tam utem. To byl docela dobrý play, protože jsme zase na 17 životech, máme dalšího hlubota na ruce a když mám nějak uber, tak hodím hlubota a ještě prep vanish. Kdyby nějak tlačil. A bych potřeboval fakt toho muloka. Fan of Nice můžete teď vyhodit už. Ok, gank up. Nemusím zatím gank upovat toho hlubota. Tak konečně si můžu nahodit zbraň na damage. Tak a tohle vypadá hodně dobře, protože on nemůže v podstatě nic zahrát. Jeden kill command hrál, dva arkangolemy, jedno Wolfridera. A dvě trepy, což znamená... Ještě... Luky nehrál. Ani jeden quickshot a ještě jeden kill command. Alniš? Tak. Asi můžu i zautočit. A tohle ještě podle mě GG. A juggler. Co to je? Ne. Sup. Murlock, sup. Murlock nebo sup. Shadow step, a tam je úplně k ničem. Úplně to prostě ho zachránil, no a to bylo jediné, co ho může zachránit. Teď podle mě musí tradenout. Nebo i Evis raid. Vyhrál i na Evis raid. Ok, teď vyhrál i na... Ok, nice. On the face, jo, to je jasný. Tak co? Tak, Murloc. Ale bych prostě jenom šel face. 25 damage, má 3, 6, 9, má 6, 8, 10.
13 damage ze 3 karet. No. Míša ho zachráním ještě možná. Že mám ještě na hendě 16 životů, takže... Upspinner. Není to Animal Companion, yes. Well played. Well played. Okay. Ještě mi ukáže, že byl totálně v prdeli. Tak. Maximum XP! Ok, takže vyhráli jsme první hru 11 minutu videa a myslím, že to pro dnešní bude stačit. Protože uvidíme, jestli bude vůbec zájem o ten Hearthstone. A už jsem dokonce win streak, nice. Takže mi napište do komentářů, nebo a dejte like a prostě sdílejte to, jestli chcete další videa. A tak můžete mi napsat, jak byste chtěli příště jak třeba. Mám Variora, Rogunu, Huntera, Druida, Rocka a Mage. Víte, Gul'dana, Rexara a Malfurion mám dokonce v Gul'dan. A na Mage mám už jenom 107, zase jenom 117, tak na tom na Variovi 70 a tom 101, takže tak. Ok, takže nemůžete mi to napsat do komentářů, sdílet, lajkovat a čus.